Abyste odsud odcházeli daleko uvolněnější nabití energií a spokojení. A než ještě začne všechno to kvílení, tak se mě ukecala, jestli mě nechají zaspívat nějakou písničku a je ve mně malá dušička, tak mě držte palce. Thank you.
Se jmenuje Able to Change You, což znamená, je schopen změnit. On může změnit cokoliv. Pán Bůh je Pán Bůh všeho, takže tuhle písničku napsala Jana Peřtová.
tady ty žluté brožurky, možná jste si někdo všimli, jsou ještě někde volné, nebo ne? Tam jsou texty. My jsme vám tam nachystali texty a jsou tam i české překlady. Takže nestrácejte ale oční kontakt s dirigentem. Můžete se vždycky jenom tak jako nakouknout, když by vás to zajímalo. Pojďte dál, nechcete jít dál. Je vám tam dobře? Je tam teplej nebo co? Pojďte dál. Pojďte si tady posedat někde tamhle vidí místo. No pojďte, nebojte. Oh!
Thank you.
totální chvála a demonstrujeme vám, že jsme nízkoprahový sbor pěvecký, který rád zpívá.
Thank you.
měla být česká písnička, si od té angličtiny odpočineme. Ta už byla. To bude ona, co si lidi myslí. Thank you.
Tak teďka nám přijde otec Milan něco hezkého říct. A ti z vás, kteří vydrží dál, tak uslyší naši jedinou českou písničku třeba. A nebo se můžou těšit na známý Oh Happy Day. Ten je pořádný. Ten je pořádný. Před se díme. Tak chtěl pozdravit jako místní administrátor této farnosti a jsem rád, že patříme mezi ty kostely, které jsou otevřené do noc. Tady ty kolikasi je v republice těch kostelů otevřený přibližně různým. No, jste blízko, 6 000. 6 000, kolem 1 100. Takže my patříme mezi je a kostel je místo setkávání. A jsem rád, že se můžeme takhle setkávat. Není to sice pravidelně, je to jednou za rok. U nás je to jenom obrok, ale myslím, že to stojí za to. A jsem rád, že nás takhle roztancují prostě všechny ty naše životy a všechno to, co je v nás živé, tak ještě víc oživne tou hudbou. A já jsem tančil folklorné písně a folklorné písně, ale tyhle se mi taky líbí, takže nevím, jak se vám líbí, ale jsem rád, že tento sbor přišel mezi nás a že nám takhle zpestří tento projekt Noc kostelů a že tam zaznělo i to slůvko amen třeba, tak to amen neznamená šluz, konec, ale to znamená, že tak je, že oni nás jsou poznést, že jsou nízkoprahovaný sbor, ale jak jsou nás poznést výš, abychom si uvědomili, že náš život má ještě jinou hodnotu, než jenom tu fyzickou, ale i duchovní. Tak jsem rád, že jsou tady mezi námi. Určitě to bude velký zážitek pro každého z nás. Takže díky vám. Yeah.
odhalíme všechno. V repertoáru máme 30 písní, takže teď slyšíte takovou slabou polovinku. Takže si můžete aspoň těšit na nějaký další koncert. Třeba Bílovicí na Bílovické křižovatce, tam to bude úplně. Tam potřebujeme zazářit, tam budou rychlé písničky. Slova jsou Ježíši, ty vidíš,
dostal si ještě nápovědu, pokud by se to někomu líbilo a nebal by se jezdit k nám do Brna, tak my vás rádi přijmeme a budeme rádi, když s náma třeba začnete zpívat. My bereme každého, jak jsem psal na internetu, každého, kdo si zajistí, že ho někdo vytáhne do druhého patra, protože my nemáme bezbariérový přístup. Ale bereme opravdu každého, neumím zpívat a neumím anglicky, tak to je ideální člověk do našeho sboru. Takže zkoušky máme každou středu, ještě teďka do prázdnin. Jsme na Facebooku a na stránkách www.addgospel.cz nebo facebook.com/addgospel. A nebo kdo jste si to nezapamatovali, tak máte ty letáčky, anebo se můžete přijít za náma potom zeptat, tady skončíme a bude volná zábava, nebo ještě možná něco. A další hraní, jak jsme říkali, tak je za týden v sobotu na Bílovické křižovatce. Tam to bude trošku divočejší. Takže všichni jsou zvaní, ať se podívají taky na pořádný živelný gospel, protože tohle bylo jako živelné, jo, ale my jsme se připravovali, abychom vás tady fakt neodfoukli. Takže tam budeme hrát opravdu naplno. Takže všichni jsou zvání a... Chcete se rozloučit s tím na nějakou? Chtěl poděkovat tobě a všem, které tobě patří a budou patřit ještě. Děkujeme. Takže já tobě i celému sboru si požehnám a ostatním také, ať to, co se modlí, ať se promění a stane se skutečností. Děkujeme. Protože Pán s vámi. Ať Pán požehná všemu, začneme se modlit a prosím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Tak a na rozloučení máme pro vás taky modlitbu zpívanou, překvapení. Zbor to neskoušel, takhle v tom spojení, které slyšíte. Takže já zkusím tak pomalinku to rozjedem a uvidíme, kam dojde.